Zdravím všechny žáky a hlavně žákyně na školu na Vejrostovu v Brně, v Bystrci. Požádá mě váš skvělý pan ředitel Janás o nějakou krátkou zprávičku, pozitivní energii dožil. My jsme zrovna na Euru ve Slovinsku, bohužel taky uzavření v bublině. Nikam nemůžeme, každý bychom si to představovali jinak, ale taková je doba, jednou už přece skončit musí. Ale co mě třeba tahle karanténa naučila, a je to třeba nějaký takový tip pro vás, tak pro sportovce je nejdůležitější, aby dokázali pracovat sami se sebou, bez jakékoliv pomoci někoho jiného. A to je třeba takový tip, co byste mohli zkusit i vy. Nebo taky nemusíte. Ale tohle mě ta karanténa dala. A trochu si říct, že to pomůže do budoucna, do těch kroků, do kariéry, do nějakých těžkých příležitostí. Tak vás takhle drají na dálku a třeba někdy v normálních životech. Mějte se.